přátelé, já vás srdečně vítám na věšteckém polštáři, což je pro tento rok naše poslední setkání tady na YouTube kanálu. No a dřív, než se pustíme do nějakého vykládání, tak nezapomeňte, že byť YouTube kanál tuto chvíli usíná do zimního spánku, tak vy se stále můžete objednávat na výklady, protože do Vánoc tady ještě pro vás jsem. Většina výkladů, které si objednáte, tak ještě vlastně zpracuju před Štědrým dnem. Tak nezapomeňte, že objednávat pořád můžete. No a my se podíváme na to, co Vánoce, do čeho my vlastně usneme, sny o Vánocích, o čem můžeme snít, o čem snít nemůžeme, to je otázek, co? Tak uvidíme, co nám tady z karet k tomu vzejde. Vlastně nás tenhle pořad dneska vezme do pole snů. Tady bychom měli dát třeba i o Vánocích prostor. Cítím, jak s váma se vstupuju do komory svého srdce, do takové obrovské hloubky. Potřebuji cítit teď takovou posvátnost. Asi budu chvilinku ještě háčkovat. Že teď je to víceméně o tom pobít na tom srdci. Že jestli s něčím máme vstoupit do těch letošních Vánoc, tak je to v hloubi našeho srdce. Už to cítíte, tu energii, když jdete na srdce, když začnete vnímat požehnání. Zařiď se, abys přežil. No a jestli jste byli teď na srdci, tak by vás tahle karta neměla vlastně vyvolat žádný strach. Protože když jsme na srdci, tak dokážeme si ten strach prodýchat, nebo ho nevnímáme jako něco, čeho bychom se vlastně měli bát. Že to bereme jako součást toho všeho. Zařiď se, abys přežil, a téma v našich snech. Možná, že ty sny mohou napovídat symbolicky o našem přežití, proto, abychom prakticky pro to naše přežití něco udělali. Takže v symbolické rovině nás mohou topit, mohou nás v symbolické rovině kousat zvířata, abychom se otrávili, ku příkladu nás uškne nějaký had. A přitom vlastně je to informace o tom přežití. Záleží na tom, v jaké fázi se ten sen zastaví. Jestli se zastaví v momentě, kdy umřete, anebo někdy předtím. To potom naznačuje míru toho vašeho strachu z té změny. A jde o to
se tím strachem prokousat, abychom nebyli paralyzovaní, protože se máme zařídit, abychom přežili. A když jsme paralyzovaní, tak se zařídit nemůžeme. Takže je důležité čelit svému strachu, no a zařídit se, abychom přežili. Tedy saháme většinou po nějakých jednoduchých krocích, které jsou velmi účinné. Přičemž za jiných okolností bychom po nich nešáhli, protože jsou přece tak jednoduchý. To je přece divný, že jsou tak jednoduchý ty řešení. To je tak divný. No ale když tam máme vědomí toho, že se máme zařídit, tak nám potom přijde, že to nejjednodušší je to správný. Že to nebude zřejmě nic složitého, co máme udělat pro tu naši záchranu. Že když se s váma bude potápět loď, tak bude asi účinné od ní daleko odplavat, aby vás to nestáhlo spolu s ní dolů, že jo? Tak asi si nebudete předtím balit kufr. Ale sednete na loď, na loďku a odpádlujete co nejdál. Ku příkladu. Zařiď se, abys přežil. To je téma. To jsem čekal, že budeme mít něco veselějšího na ty Vánoce. Taková tíha, bych tady pomalu plánoval. Titanic. No. Třeba to tak někdo potřebuje. Hodně velkolepý, aby to bylo. Jinak by se ani nezařídil. Možná, že nějaký velkolepý sny máte. Možná to velkolepý potřebujete, abyste něco vůbec udělali. Možná proto jsou ty sny tak těžké a hrůzostrašné. Právě proto, že to tak potřebujeme, aby jsme si vůbec ty informace všimli, že tam nějaká je. Zařiď se, abys přežil. No a pak to bude prakticky znamenat, že máte zaplatit, já nevím, sociálku. Třeba. Nevím. Takže zařiď se, abys přežil. No. Já myslím, že dobrý. Musím říct, že se mi tím trošičku srovnali tady energie, že se mi z toho až chvilkama motala hlava, jak jsem tady háčkoval. Říkala, co se děje? Asi se něco odčistilo. Asi jsme o tom měli mluvit, možná to pomohlo odčistit nějaký stresíky. A teď budete mít pohodový Vánoce. A jestli budete mít nějaký takovýhle bubusny do Vánoc, tak to berte jako, že se čistějí bubáci a aby ty Vánoce byly víceméně v pohodě, mi chodí teď říct. Jo, že co mohlo se vám zdát o tom, jak jste se pohádali v rodině nebo spoustu zajímavých jiných věcí a vlastně se to odčistilo v tom snu, aby se to nemuselo řešit potom v praxi. Jo, tak brát ty sny teď do Vánoc s tím způsobem, abyste si tam netáhli ještě takovej batoh těžkých věcí do těch vánočních svátků. Tak, tak. No. Zdá se, že s váma tu dečku nedoháčkuju. Aspoň ne tady a teď v tomhle pořadu. Možná se s tou dečkou proháčkuju do úplně jiného pořadu. To je docela dost pravděpodobný. Nicméně, nezapomínejte, že jsem tady stále pro vás. Mrkněte na web, pokud vám něco pinkne do nosu, tak si to objednejte, mě to udělá radost. No a já se budu těšit po novém roce na viděnou. Ale samozřejmě, kde najdete tu informaci, kdy? Na mém webu v kalendáři akcí. Tak jo. Já vám přeju krásný Vánoce. Přeju vám, abyste si je užili ve zdraví s těma, který máte rádi. No a to už je v tuhle chvíli opravdu všechno. Namaste.
Thank you.